Regionální knihovna. Novorenesanční vila v Lipové ulici číslo 13 sloužila svého času jako gymnázium, rodinné sídlo významného teplického průmyslníka a od poloviny minulého století jako knihovna. Každá z etap zanechala na podobě vily své stopy. Počátky domu jsou spojeny s rokem 1874, kdy tepličtí radní schválili projekt architekta Adolfa Siegmunda na stavbu klasického gymnázia. Už rok na to se škola slavnostně otvírala. Studentům a učitelům sloužilo 5 učeben, kreslírna, knihovna, laboratoř, kabinety a ředitelna. Dokud prostor nepřestal z kapacitních důvodů vyhovovat. Škola se proto roku 1894 přesunula do nově postaveného zámečku na nedalekém Mont de Ligne, dnes je to budova obchodní akademie. A vilu koupil Martin Grohmann. Ten do Teplic přišel už roku 1866 jako syn majitele barvířské firmy a sám stejně zaměřenou firmu založil o rok později v nedalekých Bystřanech. O jejich úspěších svědčí i to, že si továrník mohl dovolit zakoupit právě tuto vilu. Přestavba na reprezentativní sídlo probíhala v letech 1894 až 6 podle projektu Johanna Davida Ferbra. Velkolepou okenní malbu dodal Karl Debussche, zakladatel mnichovského ateliéru pro malbu na sklo. Grohmannově podnikání se dařilo i nadále a tak barvírna byla v roce 1907 rozšířena o přádelnu bavlny. Secesní tovární budova, stojící v těsné blízkosti Bystřanského nádraží, je opět dílem architekta Ferbra. Rodině Grohmannů patřila přádelna i vila v Lipové ulici do konce druhé světové války. Arvéd Grohmann, poslední majitel, byl se svou ženou vyhnán a na odchodu z města, k jehož rozvoji jeho rodina nemálo přispěla, do krve zmlácen. Od roku 1946 vila slouží Teplické knihovně. Ve svém fondu uchovává na 150 000 knih a periodik. Od roku 2003 organizace spadá pod město a nese název Regionální knihovna Teplice. Budova je státem chráněnou kulturní památkou.